Zaveďte manželství pro všechny. Jednejte hned, je to urgentní. Stojí nás to miliardy. Píše v otevřeném dopise premiéru Petru Fialovi 66 firem. Autor iniciativy a generální ředitel společnosti Vodafone Česká republika Petr Dvořák je v DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Proč velké firmy říkají vládě, co má dělat v oblasti rodinné politiky? Protože se v tom asi poměrně dlouho už motáme. Je to od roku 2016 a právě zástupci těch firm, kteří se připojili k tomu podpisu, asi už jim došla trpělivost v tom, aby kompenzovali úlohu státu v některých věcech. Vy jste generálním ředitelem telekomunikační ohromné firmy. Jakže se motáte v tématu rodinné politiky? Politici se motají v tématu rodinné politiky. My samozřejmě díky tomu, že se snažíme o to, aby naši zaměstnanci všichni byli spokojení, tak tohle je jedna z konsekvencí, které vedou k nespokojenosti určité části zaměstnanců. Takže to děláte kvůli vašim zaměstnancům zejména? Určitě. Mm-hmm. V tom dopise kromě jiného píšete, v 21. století není možné, aby si lidé nebyli před zákonem rovni. Současný stav z hlediska práv LGBT plus lidí naprosto neodpovídá demokracii západního střihu. Znamená to, že z vašeho pohledu tedy nejsme plnohodnotnou demokracií? Tak když se podíváme na ty společnosti, které už zavedly podobný zákon, tak to jsou většinou společnosti, které se pohybují na špičce ekonomického rozvoje a možná i společenského rozvoje, takže tam vnímáme určitou korelaci a myslíme si, že tohle je jeden ze střípků samozřejmě toho, co nám chybí. A pokud dneska vláda se baví o tom, jak může pomoci ekonomice, tak to byl jeden z těch stimulů toho, proč jsme se rozhodli ten dopis napsat, protože tam vnímáme určitou bariéru, která by pomohla i v dnešní situaci na pracovním trhu pomoci nám firmám. Vy jste to sám říkal, že jak jste to říkal, že od roku 2016 se v tom asi čeští politici pravděpodobně různí, jak jste říkal, melou. Proč si myslíte, že tak jako citlivé a rozdělující téma, které notabene rozděluje dokonce i samotnou pětikoaliční vládu, takže teď ten váš otevřený dopis jako to pohne nějakým směrem z vašeho pohledu, asi tím směrem k manželství pro všechny? Tak my jsme se snažili právě využít toho prostoru, protože se nachází ten zákon ve sněmovně, tak právě využít to jako podporu, aby viděli ti, kteří podporují tento návrh, tak aby viděli, že my podporu firem a ne malých firem, a nejsme tam sami, jak jste zmínil, tak je tam celá řada velkých zaměstnavatelů, kteří reprezentují přece jenom nějakou část společnosti a koneckonců i v tom dopise je citováno, že většinová společnost podporuje manželství, rovné manželství pro všechny. A na to jste přišli jak? My? Výzkum na to přišel. Výzkum na to přišel. Dobře. Takže jsme se ptali. Dobře. V dopise premiérovi píšete, že nerovnoprávné postavení LGBTQ lidí stojí českou ekonomiku ročně až 37,6 miliardy korun. Můžete to rozvést, jako, jakým způsobem o tyhle ty peníze přicházíme? Tak je to součástí studie, která právě je výsledkem, je to číslo. My jsme ji tam použili v tom dopise, aby jsme nějakým způsobem materializovali to téma jako takové. My jsme ho chtěli trošku odemočnit. Tak jak jste říkal sám, je to velmi emotivní téma, které rozděluje společnost. A na druhou stranu jsme v tom velmi rozporuplní, protože máme nějakou ústavu, které jsou zakotvena nějaká základní práva, a na druhou stranu je hnedka popíráme v tom, že některým lidem nějaká práva upíráme. Takže jsme se snažili ten dopis vést více po té materiální ekonomické stránce a ta studie zmiňuje několik oblastí, které právě vedou k tomu, že ekonomika ztrácí určitou část prostředků. Jenom pardon, pochopil jsem to správně, že jste teď ten stávající stav, kdy existuje v podstatě jenom institut registrovaného partnerství, ale ne jaksi plnohodné manželství, tak nazýváte neústavním. No tak nemají stejná práva, jako mají heterosexuální páry. A kde přesně je v ústavě napsáno, že je mezi ta základní práva patří manželství, tak jak je definováno v současném zákoně? Tak manželství jako takové sebou nese nějaké občanská práva a ti oni bohužel nemají. Tam si myslím, že je na řadě právě ta diskriminace. Mm-hmm. Není to tak, že se teď zástupci 66 firem, které pracují všude jinde než například v právní oblasti, sociální oblasti a tak dále, snaží vykládat ústavu? To rozhodně ne. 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 Proto jsem se na to ptal. Ani nenavrhujeme zákon, ani nenavrhujeme žádnou ústavní úpravu. Navrhujete, jak ten zákon má vypadat, abychom byli úplně přesní. My říkáme to, že jako firmy, jako představitelé mnoha zaměstnanců, stojíme o to, aby si naši zaměstnanci před zákonem všichni byli rovní.
Ta studie, kterou jste citovala, ze které vychází ta částka, která stojí ve vašem dopise, těch o něco víc než 37,5 miliardy korun, tak ta studie uvádí, že část peněz by se ekonomice vrátila skrze pořádání více svadeb, protože po uzákonění toho manželství takzvaně pro všechny by bylo více svadeb stejnopohlavních párů. Zároveň ale píše, že, a teď cituji přesně, přesné náklady na svatbu v České republice nebylo možné získat, tak se vzal průměr ceny svatby ve státě New York. Jaký to dává smysl? Já nejsem autorem té studie, ta studie bere nějaká... Citovali jste ji a stavíte na ní tu částku. To je jediná částka, která tam stojí ve vašem otevřeném dopise. Určitě. Já bych nerad, aby ten dopis byl o té částce. Sám jste říkal, že jste chtěli odemočnit a postavit na nějaké kvantifikace. A jako každá studie vždycky stojí na nějakých předpokladech. Já si myslím, že je fér aspoň ty předpoklady tam uvést, ty jsme tam uvedli. A vycházeli, tu jste nedělal vy. Ne. Tak ti, kdo ji dělali, tak ji dělali minimálně v téhle věci na základě dat ze státu New York. Tak předpokládám, že to nebyla studie, která byla dělaná jenom v České republice a byla lokalizovaná, což je tam vidět i v tom detailu, když se podíváte na jednotlivé drivery, jich tam víc, které jsou použité z nějakých jiných zahraničních studií. To rozhodně, protože hned ta další kapitola, to znamená potenciální náklady a úspory, ta studie vidí v tom, že by lidé LGBTQ netrpěli depresemi. A ta kapitola je uvozena větou metodika odhadu nákladů pro ekonomiku České republiky v důsledku deprese vyskytující se u LGBTQ lidí je založena na analýze situace v Indii. Jakou to má relevanci pro Českou republiku? Já jsem nebyl strujcem té studie. Znova vám, pane řediteli, musím zopakovat. Disponujete a operujete tím číslem 37,6 miliard. Tak, abstrahujeme to čísla, řekněme, že to číslo je 10 miliard. Mění to něco na té věci? No potom se ptám, jako jak silný a čím je podložený váš názor, že to celé v momentě, kdy se vašim zaměstnancům bude lépe možná fungovat v celé společnosti, bude mít nějaký ekonomický efekt. Protože ten zmiňujete jako velice důležitý, protože to píšete premiérovi tak téhle země. Já zmíním jiné ekonomické efekty a to jsou ty třeba, že například konkrétně ty společnosti, které tam jsou zmíněné, můžu mluvit za Vodafone, a poskytují celou řadu benefitů, které dorovnávají právě některé z těch aspektů rozdílnosti vůči heterosexuálním párům. To stojí ty společnosti peníze, kde vstupují nebo kompenzují roli státu. Je to určitě otázka... Můžete být konkrétní, jak to vypadá třeba u Vodafonu? Tohle? Například rodičovská dovolená, kterou poskytujeme i tatínkům a maminkám stejnopohlavních párů. To znamená, neptáme se, jestli jsou ve svazku manželském nebo v registrovaném partnerství, ale každý, kdo se stará o nějaké děti, může čerpat 16 týdnů rodičovské dovolené. Je to třeba volno na pohřeb. Je tam spousta věcí, které si myslím, že tím, že se zaměřujeme čistě na nějaký extrém v té společnosti, tak odsouváme to téma z běžných rodin, které i v rámci LGBTQ populace se nachází. A pro nás to téma je téma inkluze. Nejenom téma specifický vůči heterosexuálním a homosexuálním párům nebo stejnopohlavním párům, ale pro nás je to téma inkluze a schopnosti přitáhnout do české ekonomiky lidi, kteří uvidí, že česká společnost je otevřená a inkluzivní. A to je určitě jedna z těch částek, které tam jsou zmíněné taky. Já tomu rozumím, tak jak to říkáte, ale to, čeho se snažím dobrat, je, jestli ta celá iniciativa jde spíš po, řekněme, jako finanční stránce, to znamená po kvantifikaci něčeho, co nám utíká tím, že nejsme nějakou jinou společností, anebo jestli je to v podstatě názor společnosti Vodafone, vaší mateřské firmy ve Velké Británii a dalších společností, které jsou pod tím dopisem podepsány. To znamená, že to je v podstatě společensko-politický názor, který prostě vy takovouhle formou vyjadřujete. Když se podíváme na to, co jste zmiňoval, určitě se shodneme na tom, že cena svatby je nějaká i v České republice. Víte, jaká je uváděna v té studii? Ne. $5,000. A víte, jaká je česká cena průměrná svatby? Já nevím. Nevím, vy operujete tím číslem. A já vám to právě proto říkám, že i kdyby ta částka byla jakákoliv jiná, tak se určitě shodneme na tom, že ty komponenty, ze kterých ta částka je vypočítávána, jsou stejné.